Co? Děláš si ze mě kozy? Klasický belochve. No vole, můj pytel, chápeš? Jo, to asi budu litovat, ty vole. To je piči, to je piči. Je to piči. OK. Takže, tak. 867. Actually to by nebylo zase špatný, kámo, to jsou nějaký, vole, Charles the Bold, ty vole, žádný Karel Veliký, vole, nebo jak se jmenoval, píčo. OK. Takže, po dlouhé době tuto hru určitě nezapínám, že jo? Rozhodně na té hře nemám, vole, 700 hodin, píčo, nebo 800, nevím kolik. Když se tady koukáme na mapu, vidíme tady, že všechno je rozpadlý, ty vole, jak Jugoslávia v roce, vole, buchy jakým, hele. Tady v té hře to je taky kanonicky. Každopádně, koukujeme na Anglii, Anglie je rozpadlá, vole, tady jenom pan Ethelred, no vole, můj pytel, chápeš? Ale já si tady zamlouvám, ty vole, Australand. Není to Austrálie, ani Austria, neboli vole Rakousko, to tady ani není, vole. Bůh ví, co to je, vole, tady máme všechny karlingy, vole, 3 bratři, vole, nevím, pičo, chápeš? My si tady vezmeme Australand a vytvoříme si naší postavu. Ups, to jsem nechtěl. Tohle to je naše postava. Ragnar, ty vole, logo hezky, domů tady kámo sedí. Pojmenujeme ho Vargr. Neboli vlk, ty vole. Jo, edukace nějaká, jakkoliv. Nejsem žádný profesionál, na achievementy určitě nepojedem, protože jsem trapák. Dáme si třeba, vole, tady briliantního strategistu, 4 hvězdičky, vole, dáme jsou, vole, tvrdohlavýho, že jo, Humble, vole, že jo, Kendrick Lamar, že jo, i když vypadá trochu jinak. A dáme si tady ukecanýho, jo. Každopádně, žádný další traity, personality, absolutně fantastická. Všechno hotovo, já si myslím, že se můžeme asi vydat dál. Koukněte na toho fešáka, jak tady má, ty vole, hezký kožešinku, ne? Tak, co si dáme? Hele, jelikož jedeme, ty vole, jedeme tak hezky, vole, na dobytí celého světa. Dáme si tady, že jo, tuhle tu pičovinu, co umím vyslovit, dáme si Bellum Justem, aby naše boje stály levnější prestiž, kterou tady máme nahoře. Ukáž, co tady máme dál. Nemáme žádného doktora, což je mi teď asi ničeho. Wingmany. Ano, Wingman a Bondy. Samozřejmě, vole, nemůže nám to do začátku dát nějaký, vole, veterány skurvený, že jo, musíme, vole, tady bojovat s těma smažkama. Ukaž mi, Irsko, ty vole, Irsko, hej, je celkem rozpadlý, hele. První věc, koukáme, nemá nejméně bojovníků, 800, 700, můj bože, to mě posere. Tak já se vybojem o svůj kožich, ty vole, co jsem to kurva vybral. No, asi půjdeme raidovat, no jak to tak vypadá, dáme si to hezky na 5, budeme speedovat, vydáme se sem, samozřejmě koukáme jestli, tady má 700, ty vole, 700 a já jsem už pod strasem, co kurva, co? Děláš si ze mě kozy? Klasický belochve, musím být v depresi, hned kámo, hned, šedý dny, vole, šedý dny, ty vole, hele, už máme 19 zlata, ty vole, jsme absolutní boháči, jakože vůbec. Máme už 34, asi půjdeme zpátky, než nás někdo rozseká, takzvaně. Nepochcípali nás hodně, žijeme všichni, proč jsme v mínusu, proč nám to dává mínus, kámo, ale měl by se si najít ženu, najím si nějaký geniu, co inteligent nějaký, inteligent, žádný inteligenti, aspoň quick, rychlý nějaký, ty pičo, kámo. To je na piču, nějaký alliance, absolutně žádný alliance, tak to jebeme, tak chcípneme sami, vole. Já si myslím, že by se měli jít do války, vole, taky krpl, vole, hele, nemá žádný alliance, momentálně někdo raiduje. Já si myslím, že ho můžem zkusit napadnout, bojím se, jak to dopadne, ale ty vole, není čas ztrácet čas, ne? Jak to dopadne? Já se ostane na piču. Potřebuji zlato, vole. Potřebuji zlato. Hele, musíme tam nalítávat, pojeme sem hezky.
A to je zmrtvole, počkej, já musím odlákat pryč. Já si počkám, hele, kdo si počká, ten se dočká, jasný. Pošleme si semesky až 500, vole. Říkají mi 5 klíště. Hele, už jsou tady. Tak ukávu, jak to půjde. Pojď. Yes, let's go. Tak, teď už se on počká už kolik svých sejmuli. Hej, kámo, je vikingové, ty vole. Vikingové. Samozřejmě nemáme žádný, vole, kokoty tady, vole. Nebý žádná, kámo, hele. Máme si tady nějaký, vole, strategický čoviny. Já, oni si pozvali nějaký kokoty. Já mám 100 kokotů. Tak, ukám. Máme nějaký raiders. Já jsem kokot. No nic, počkej. Hele, 19. Budeme tady na naše sousedy, takzvaně. To je ťuky ťuk. Uká. To tady. Oh no. To mě no nic jsem posral. Tak, uběhly 3 roky, to je, říkej mi, vole, že tady budeme nějakou ženskou. Hele, je tady jenom jedna quick, je mladá, hezky si tady uspořádáme svatbu. Tak, jsme ženatý, budeme mít hromadu dětí, budeme hrozně oblíbený ve světě, protože množíme naše, vole, psychopatický vikingský geny, vole, to je jedno. No nic, dáme si tady bojovníky hned vedle, vole. Ježíš, vole, mev. Pane Bílek. Hele, Desmond, zabijeme Desmonda, uká. To je Ormond, tohle je Desmond, uká Desmond. Komu bojuješ, ty káre? Hele, můžeme dobít tyhle ty. A dobijeme Desmond. Uká, Desmond. Oh yeah, tohle bude absolutně totálně based. Počkej, uká. Ty jak si tam ženou, ne? 12 desky tady rozsekáme, totální. Tak, hit and run, samozřejmě klasický kladenský strategie. Vole, dám si tohle, i když moc kokotů nemáme, máme tady jenom wingmany, vole, samozřejmě klasicky z barů, že jo. A nebo, vole, bondy. Samozřejmě seruti na bondy, šetříme si na Varangian veterány, neboli řecký kokoty nájemní. Další území v kapse, GG Alkane. A jdeme na druhý, ty vole, uká, Desmond hezky, už budeme jim, vole, naší říši o kapku větší. Ty vole, už budeme otec, vole, teď doufám, že to dítě je naše, vole. Uká, oh no. Ona si to chce rozjebat, kdo to je. Co to, kurva? Oh shit. No, to je pičové. Tráne, to jsem teď dobil, kámo. Jdeme. Dobiju, kámo, jak ty vole. No nic. Co on dělá? Hele, naše první dítě. A není vůbec chytrý ani nic, takže mi je jedno, jak se jmenuje, vole. Ha? Oh můj bože, on je nemocný. GG, ale s tím se udělám. No. Oh no. Rychle pryč, kámo. Rychle pryč. Kurva. Zotavíme se hezky pěkně. Co? Ti jebe. Oni nás dobývají další čuráci. Oh no. Se budu muset stát tady, vole. Ukáhle. Dobijeme baterky. Co ti? Hej, proč do mě každý jebe, kámo? Proč do mě vasal? Kámo, nebudu tvůj vasal. To je čurák, kámo. Kurva, to je, vole, Genghis Khan skurvenej, Gale, vole, to je gay. No nic, vole. Tak se vzdám, vole, budu, vole, skurvenej Alba, vole, Jordi Alba, vole, samozřejmě FC Barcelona, jasný. Tady čupka, že jo, bude proti mému lyžákovi, vole, ať mě, to je jedno. Potřebujeme hodně dětí, takže se vydáme touto stezkou. Absolutně si zamilujeme naši ženu, ta si zamiluje nás, každopádně. Race ruin, vole, prostě kámen. Máme nahoru kámen. Neser mě. Oh yes, jsme Stuart, kámo, to znamená, že dostáváme bonusy hezky, finanční bonusy, což je absolutně milý a to se mi absolutně líbí. Každopádně, teď se budeme modlit, aby nás nedostala nějaká děvka, vole. Až 10 zlaťáků, ty vole, uká 20, ale 20 lepší než 0, že jo, absolutně mě to zajímá, ukáž, to je free prestige.
ty vole, 1% je zdechnu, absolutně, kámo, nonchalant. Tak, první veterán, ty stojí ranec, to mě poser, -4 za den, oh no. Asi, dáme si ještě jedny, vole, to přežijem, vole. Hit and run, tyhle. Nebo že bych tady dáme Man at Arms, counter, efficiency plus 25, tady budeme úplně nabustěný, absolutně všechny rozsekáme. Tak, Ormond, Desmond, vole, nějaký jebat, UK, hezky si sem dáme naše káry. Tak, a vyhlásíme na tebe válku zmrtné, máš s někým pakt? Jo, on má pak s nějakým puzerantem, vole, to je čurák, vole. Anglie, ona už, hej, co dělají, kámo, nějaký inteligent. Aethelwulfson, Alfred, samozřejmě historická postava, musí mít 4 perky, čurák, že? Cože? Kam? Ale pojďme někoho, vole, lutit, vole, mě to absolutně zajímá, vem si naše caky paky a pojďme třeba do Leonu, vole. Ty vole, už na nás. Oh shit. No nic, kámo. A přísahám. Nevím, kde se tam vzalo, kámo. Já přísahám, myslím, za tu cenzuru. I know what kind of man you are. Reálně, nevím, až se to objevilo, kámo. Nevím, vůbec se tuším, ty vole. Já jsem po nic. Ukám, tyhle, kolik jsme si vydělali? 12 coinů, tak to je pohoda, ne? Absolutně nevím, co mám teď dělat, kámo. Asi to seru, to zabalím, pojďme zpátky domů. Disband, že jo, jak všichni kamarádi. Zatím to moc nevyšlo, měl jsem v plánu vydobít celý Irsko během chvilky. Jo, nějaký koko to dělá místo mě, stejně za chvilku chcípne, Říkám, to je special gift, absolutní lži. O můj bože, nějaký rivala, kámo, s mojí ženou, kámo, co mi šiješ do ženy? Nemusím k tomu vyjadřovat, jasný, absolutní šiton, kámo, absolutní šiton. Ty vole, jasný, kámo, my jsme prostě ten muž, my jsme on, ty vole, jsme Faithful Blade, ty vole, my jsme meč, my si propíchnout, já si má tohle reálně, kámo, jak můžou mít takový spolupráce, já nevím, co mám dělat, ty vole. Tak teď jsem v prdeli, absolutně netuším, co mám dělat, absolutně netuším, moje žena mi nedává děti, vole, to mě poser, kámo. No nic, hele, co nám zbývá, jasný, naše dítě zvedavý, vole, hele, prostě dobijem, vole, to údolí a bude to náš nový domov, ne? Nevím, vole, absolutně se bojím, co bude dál. Ale můžeme to zkusit, vole, se dobít sem, vole, protože potřebujeme větší území, takže dáme válku a speedrun. Absolutně hned to musíme dobít, jak se koukte. Dobře, jsou idioti, jsou normálně idioti, kámo. Reálně. GG, kámo, reálně, oni mají jeden malý kousek a ty kokoti, i když mají víc bojovníků než já, tak prostě se rozhodnou sám to vysrat totálně. Plavání, že jo, siege weapon, proč ne, ale aspoň to potrvá rychleji, aspoň nebudou takzvaný takový tlaky. 1400, to nemá žádnou cenu. Westerland, Westerland. Ty vole, to můžu hned rozsekat, kde berou takový posily? Co mám dělat? Já nikoho nemám, reálně nikoho nemám, Tak. Dnes si Westerland, že jo, Westerland, nebo jak se to jmenuje, byla si válku, dáme si nějaký najímací kokoty, že jo, aby se neprohráli. Můj bože, moje žena je těhotná, prosím, ať to je chytrý kluk. A to je chytrý kluk, jak vole s hodněma silama. V Robloxu, že jo, samozřejmě. Oni už nám sebrali území, no, jsme rychle, vole. Náš nový dědic, Hastings Ragnarsson Vlk, neboli prostě absolutní gigachat, bude z něj. Necháme mu jméno, tyhle, totální kona, ale budeme se o něj starat, aby z něj nevyrostl nějaký kokot, že jo. A budeme fakt, že z něj vyroste dobrý kluk, vole. Neboli další postava, ze kterou budeme hrát, vole. Hezky, 8 měsíců, no. Už jsem plavou, dělej.
Já budu muset zbít, kámo. No jasný. No je jasný, že dostanu totální peckovici, tyhle. Co si mám dělat, kámo? Rychle utíkej. Oh je, kámo, počkej, Hawk 2, samozřejmě jenom Hawk. Dělej. Oh je, pojď ještě. To jsou zmrti, tyhle, my dáme, kámo, let's go. Uká? Tak, a teď hezky sem, ty vole, ale upřímně už jsem se připravil na totální crashout, kámo. Hele, 69, já si myslím, že tady by se to mohlo ukončit, pojď. School, ty vole, a je chytrá, kámo. Hele, cooldown, vole, nevím, vole, pojmenuj si, kámo. Cecilia, to je jméno, vole. Tak, pojmenovat. A si myslím, že pokud najeme nějakého chytrýho kloučka, ty vole, tak tohle by mohla být naše další nástupkyně, hele. Potřebujeme nějakého rychlýho, takže quick. Ježiš, to jsou samý guneři, kámo. Reálně jim je tak 150 let, kámo, každému. No nic, se rovna to teď tu dělat nebudem. Ale hele, hodit kámen a utíkat, samozřejmě klasika po Kladensku. Tak takhle. Ty pičo, my ostatně totálně rozsekáno. Já nevím, kámo, jsem absolutně lost. Nevím, co mám dělat, kámo. Jasný, vole, bude ze mě katolík, vole. Srát na to, kámo, je ze mě katolík. Je to v piči, jsme absolutně cooked. Jo, jsme absolutně cooked.